Tak nacházíme se opět na vojenském hřbitově v Josefově. Dneska tady budeme co nejdýl. To vyšetřování dneska nechceme odflakovat. Pořádně to tady prošetřit. Je tady s náma dneska ještě dva členové pražského týmu hledačů duší. Čau, zdravím. Jejich vedoucí a jejich členka. Ještě ze strany bych to asi. Se by bylo škoda, aby to spadlo, víš. Dobrý večer. Zdravíme vás. Chcete nás taky pozdravit? Radio. Je tady ta paní, s kterou jsme se bavili minule. Jdem k tomu pomníku. Asi bolí. Pojď se. Ondro? Asi bolí. Slyšel jsi to, Ondro? Jo, doufám, že to bylo rádio. Ona křičela i minule. Ale ono si to rozsvítilo, ty vole. Natáčej to, ty vole. Právě se nám rozsvítilo čidlo, nikdo kolem něho neprošel. Těsně za náma se rozsvítilo. To bylo po tom hlase hned, že jo, hnedka? No, hnedka po tom, co nám tady něco zaznělo. Nevím z jakého důvodu, ale rozostřuje se mi kamera. Ty vole. Potichu, nemůžete vidět. Ticho takhle, mluč. Kdo je tu s námi? Můžete nám říct jméno? Štěpán. Štěpán. Díky za odpověď. Je to měl tvůj hlas, tyvo. A jsi tu sám, nebo vás tu je víc? Teďka s námi. Tady je ta ženská, tak si čela i minule. A tohle to bylo zvětelný, ty jo. Mrtě. No to bylo pěkně vytáhný. Děkujeme. Dokážete rozsvítit ještě to čidlo? Co teďka tady svítilo? Projděte kolem něho, zkuste to. No tak si tam zamiluju, ale. Jo, to tak. Ale to nedává smysl vydržet a odejít. Musí, já jsem znovu vydržet. Co? Říká za znova. To je narozené. Můžete ještě jednou to vyslovit, co jste řekli? Rovně za natáče. Znáte moje jméno? Hej, to je podrý, co jsem sama, zase to řekl moje jméno a to jsme úplně někde jinde,
On ten týpek kolem nás na všechu černou. Kuba nás. Hej, to je podruhý, co jsem sám, zase to řekl moje jméno a to jsme úplně někde jinde. On ten týpek kolem nás na všechu černou. Řekl to někdo, kdo mě zná? Jestli to bylo Kuba nebo znova? To bylo ale nehlas, ale ne. To řek. Pojď. Kam máme jít? Už se ticho stuhá. Kámo, to je něco špatného, počkej. Jako chyba se díry kouštění. Kam máme jít? Zeptej se, kam máme jít? No, zase se zavolá dosvítilo do prdele. Hej, ono zase svítí, jo. Rozsvítil teď někdo u branky to světlo? Můžete nám říct, kdo jste? Hej, ty hlasy! Ty jsou tady. Ty tady je. A tohle to bylo co? Tady to nebylo rádo. Hej, tady jsem mrtě. Můžete nám říct, kolik vás tady je? To bylo očko. Tobě? Pálí vole pravý oko. Začne to vytvořit. Jakože k nějakýmu hrobu. A když jsi začal tlačit něco na břicho. Vy jste tady přímo u nás. Já jsem stál tamhle. Ne, já jsem stál tamhle a fotil jsem. Kdo máte poměr? Jak se jmenuje? Fosík, ne? Jo? Cože? Víš, že tam je líp, jasně. Tak, mám někam jít? Nechceme, abyste nám a kam? Domů nejdu, ale... My vás tady nechceme rušit záměrně, jo? My si s vámi chceme popovídat. Nemusíte nás vyhánět. Přišli jsme v Ústí a v Pokoře, jo, všichni. Tady tam jsou hlasy mrtě a tady vůbec, to jo. Teď nějaká malá holčička se ozvala a taky řekla lidi, jo. To nevypadá to moc dobře. To ano. Proč se to je, proč chcete, aby jsme odešli? No, počkej. Seba, ty normální lidi, když se nepočkej. Když tam můžu zavolat a znamenit to rozhodí, jo. Já tady mám takový červený světílko, jo. Ozvala se to nějaká malá holčička. Dokážeš přijít k tomu světýlku a snížit mi tam teplotu? Ano, ty. Teď je tam 1,8. Tak si pojď hrát, pojď. Hej, ten vánek takový divný. 2 stupně. Cítíte ten vánek? Jo. Cítíte ten vánek? Tam je zima na levou. Zezadu. A dokážeš, aby tady mrzlo? Odprava fouká. Hej, jo. Hej, tady zaměř tím teploměrem, když tak. Tady k nám. Sem jde vítr brutální, nějaký studený. Nebo takový... Měř tím laserem blíž a blíž, protože se přibližuje. Jo. Já vlastně přesto neslyším víc. Zase mě zima na zuby, ty vole. Aha, tady ale tady... Mrtě to fouká. Zasvítě, někdo s tím teploměrem, zasvítě na mě. Hej. Tím laserem. Já ho nemám. Hej, tady je zima jak svině. Aleš, zapni to. Tady mám husinu úplně mrtě, tady. Ty vole, hej. Na ruce, hej, mě zima. Fouká mráz, ne? To je divná zima, to vůbec cítím na kostech. Nejde tam voda napravo. Když jsem tam stál, tak tam bylo z ničeho nic minus. Asi na 2 vteřiny.
tady přesně v tom místě. Může mi ta otěžka malá říct, jak se jmenuje? Jak se jmenuješ, prosím tě? Já se jmenuji Ondra, jak se jmenuješ ty? Ještě jednou, já jsem tě neslyšel. Stál teďka někdo po mý pravý ruce? Ano. Ale to jdeme všichni. Je vás tady pohřbených hodně? Tak asi ne. Jen tam k tomu hrobu. Jen tam jsou? Jo. Tak to nám to tam rozbliká, nám se tam položíme. Hej, pak bych si tady sednul na studnu třeba na chvíli. Co je? Prosím? Pokouší se někdo ublížit mýmu kamarádovi? Jak do hrudi, jak když by tě někdo dal pěstí? Jako, ano nebo ne? Snaží se mu někdo ublížit? Ještě jednou. To jsem byl já. Proč mu to děláš? Proč jsi mi to udělal? Jestli se ti to líbí, udělej to klidně znova. Jsi na chlábek na obličeji zvláštní. Co to řeklo? Jako co? Prej co? Psi a bouchka. Já mám chlábek na obličeji, mě do hrudí. Prdě, líbíš s tou kříže, tady toho vojáka, že jsem na tou kočinu. Ještě vám, ne? Jak se jmenuje vám, Josef? Já jsem Linger. Zeptej se asi tady, Josef, schválně. Počkej, prej. A? Zeptej se. Počkej. Teďka se dnešně něco jiného. Je ten mikrofon v té kameře. Dobrá. Řekni na to udělat tady, ten večer dál. Ještě jednou tě prosím, můžeš přijít a bouchnout je na hrudi. Na tenhle přístroj, co má Kuba v ruce. Aspoň to zkuste jenom bliknout, jestli na to máte energii. Něco nějak si vemte z přístrojů. Tak to byl pěkně hnusný hlas. To bylo spíš jaký nebo. No to je ten zmrt, co chce jít do mě. Stoupit. Tak se na něco zeptej. Hej, mě chlad na obliče, tak já mám takový... Hej, mě strašná zima na obliče. Jak když mě někdo šáhne na krk. Hej, do prděle. Ty se staň obližovat kamarádovi. Ty loučky, jo. Proč chceš do mě stoupit? Moc ti to asi nepůjde. Já když mě někdo šáhne na krk, já jsem se zakutkal. Já je tady u tebe zima divná. Stojí tady někdo u mě? Stojí tady někdo u mě? Takový
Jak nechce, mě přišel, kdyby na mě spadly nechty, nebo něco takovýho. Tak zeptej se, to je šahá tady na mě někdo. Hej, já to cítím taky, kámo. Co no. Ty zase chlad? Já teď vůbec nebudu. Můžete mě tady na tomhle tom světilku snížit teplotu? Tak to zkuste, tady na to světilko se postavte a snížte teplotu. Můžete se dotknout mojí ruky, tady jak mám tu krabičku v ní? Já to jsem moc rychle. Když se jí dotknete, tak to začne blikat. To mě svítí, ne? Slobě. Blbě, no. Já jsem baterky vůbec, jestli to vlastně nic nedělá. Aha, ale to bylo divný nějaký, ne? Co to? Vybíjíte ten přístroj, co drží kolega v ruce? Zalostuji, jasně. A tam měl někdo stát, ty vole. Byl to ty? Kdo tam stál? Mě se zjde učí, ty vole. Hej, nech nás na pokoji. Ukaž očí. Co se tady vole, jo? Hej, cože? Ty vole. Odzira. Taky vole. Já jsem zvěděl očí. Hej, mě taky slzelo v oku, pravdě, ty vole, když jsme sem přišli, vole. Jsem to říkal, že mi se slzí pravý v oku. Žahá mě někdo na záda? Taky má, taky jsem na tady musím počítat. Z toho, ze zad. Ano. Nevím. To je fakt někdo neustále na šahá. Kdo mě šáhnul na tu ruku? Tam je to šáhlo postoji. Hej, ten spirit box byl nabitej. Jo. Tak tam je jedna čárka, vole. Je tam jedna čárka, vole. Já mě divně moc žaludku, ty jo. Jau, a zase, ty jo, zas noha. A to je, jak hodně je. Ty vola. Hej, když mě nech bej, opravdu, ty jo. Jo, tak to je v pohodě. Hej, co to je, do prdele. Kdo chce nasrát, tohle? Co to dělá prdele? Já mám rád právě, tak má to celou hej, Ondra tady prvě viděl stín tam. No, tam je stín proběh, ne, mezi stromama. Jasná černá postava. No, vemeš to, vlze. Hej, ticho, zastavíme se. Co to bylo? Tady je hrot, no. Kolik vás tu je s náma? Tak jsem to podej, jistě. Ne, to hodně. Mnoho. Můžete to upřesnit? Mí? Jo no. Tak to prolíklo, ne? Jo, teď jsem slyšel toho, tyhle, když tady někdo projde. Co to tady prolíklo? Mura. Jo, Mura. To je Mura. Dokážete nás spočítat? Co my, co jsme tady? Nás živí, co jsme tady? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Co si děláš? Wow, tak ty vole. 1, 2, 3,
čtyři, pět, šest, sedm, osm. Teď, já jsem říkal tady, teďka tady. Bočko tady není teďka. Nebo je tady, jo, je tady bočko. 12. Vás jich tady 12 teďka. Nebo třeba u té kapličky, když jsme tam stáli, já zkusili jsme spirit box, no. Tak po chvilku se ozvalo, už jdu. No se to kam? No. A už mě neodpověděl. Já pak, když jsme stáli tady, tak jsme taky... Jděte, a kam máme jít? Tam. A prý, tak nám řekněte doprava nebo doleva, že to je doprava. Kdyby někdo se vrknul do tý podvě, tam. Nechcem, že? A nevím, jak jsem to tam potřeba. Hej. Kdo to někdo nahlá řeku? A něco šťouchlo dozad. Mě taky. Takže bych to líkl. To je poměr. To je to někdo poměr. Jak jste zemřeli? A Ala do toho koukal. Vlastně. Jste tady spokojení na toto místě? Ne? Říkal dá. Dá, já rozuměl já teda. To je možný, protože tady jsou Rusáci, že jo? No. A Němci? Já jsem já teda. Protože vlastně Prusko, Prušáci a Rakušáci. To jsou Němci. Ty chceš gavarit s nami? Pažalosti? Ty můžeš přijechat k nám? Не хочу говорить себя. Что ты говорил? Пожалуйста, еще раз. Как тебя зовут? Ты же какой Иван. Это все что-то зовут. Ну, да, встречаю. Proč nám chceš ublížit? Proč nám chceš stoupit? Povíš mi to prosím? Už to vemu já, ty vole. Jo, no. Magnet. Jo, no. Stojí ze prostoru, no. Já ti chci zabírat ten spolu boxem. Udělal jsi teďka kamarádovi špatně? Už bys to kohal? Ne, takhle, to nechám. Kdo to mluvil?
Když máš energii šahat na někoho z nás, tak použij tu energii a zablikej na tenhle přístroj. Vidíte to ještě vůbec? Kubo, už to nevidím. Mě to nesvítí. Rozblikej to někdo, zkuste to. Anebo prosím. Hej, anebo to vysávají energii z toho K2. To není možný, ta baterka má vydržet minimálně půl roku. To je nekým, ale nějaký si časný používání. To bliklo. Zapomínáš na váče, to je. Zkuste to ještě jednou. Pokud máte málo energie, tak jenom blikněte. Můžu se k tomu někdo postavit. No a dotknu se toho. Rozblíká to. Ne. Až na černé. Ne. A proč ne? To vám nic neudělá. Neudělá. Ještě. Ještě. Kam? Dobře, my půjdeme, ale kam? Dobře, jdem. Tady nechci komunikovat, tady na tom místě. Bylo to jasně, že jdem. Chce tady někdo s námi na tady místě komunikovat, nebo máme jít dál? Oho. Proč dáváš prýce, že jo? Tak jsi mu zjasně řeci, že jsi tam dal. No, tak jsi neslyšel, nerozumím tomu. To jenom tomu rozumět hlavně, že to říkal. Můžete mluvit dál, my vás slyšíme, ale zvěte do toho. Slyšíme vás, ale nerozumíme. Jak to by to něco rušilo? My víme, že se snažíte, ale je to těžký. Víme, že to není jednoduchý nám dát nějak vědět. Jůr. No, mě láká to světlo. Můžeš se nám někdo prosím představit? Jestli tu někdo stojí teď s náma? Ne. Pojďte mezi nás! Nebojte se nás! Můžete nám sdělit jména, prosím? Nebo nám je nechcete říct? Jste zpátky? Je tu paní a pán? Slyšíme vás. Jste tu jen vy dva? Jenom vy? To je Kubo. Oho, já jsem říkal pochu. Já to pět. Pomalu. Jo, to je zvláštní strom. To je vrstný tím porostlý.
Hej, podívej, si svítí v oči, kámo. Podívám to světlo. Tyjo, to jsou úplně, vidíš ty oči? Hej, halo, aby se znalek za tebou. To je velká kočka. Číťa přišla. Ale jak vůbec svítí v oči? To vypadá zajímavě na té kameře ta kočka. Počkej, se otočí zase na kameru. Co to bylo? Hej, tady něco šustilo. To byla tvé bunda. Nazdar, ty, my už se známe. To je chrání, jo. Kočka je vole ochránce po cvětí a tak teda to jde. Když se to po cvětí dostalo ven. Hej, tak tohle, dělej, to bude dobrá fotka tohle. Chcete nám ještě něco sdělit? Jdem dál. Fuba. Zase ti bylo. Jako zemka, jo? Ne, týko je kozek. Proč tady furt chcete Kubu? Pane, co už skončili, jo? Já jsem to čekal, ty jo. To čekal, kdo se zeptá za Kubu. To mám starost, jo. Já to nevím. Jaká ženská, jako já? Tak to zase byla ona, že jo, ty jo. Co říkáš? Smrt? Je to Allah Akbar, bo? Allah Akbar! Co? Počkej, ne?